Dobrý den, jmenuji se Jana Šachtová a v tomto videu bych vám ráda představila svoji práci, která se zabývala prezidentskými volbami v České republice, Francii, Rusku a Spojených státech amerických a zároveň vlivem mediální gramotnosti na politickou profilaci jedince. Téma této práce jsem si zvolila proto, že volby jsou integrální součástí každé fungující demokratické společnosti. Zároveň s nástupem internetu a moderních technologií se razantně transformoval způsob, jakým přistupujeme k informacím, jak je získáváme, jaké množství získáváme a i to, jak snadno s nimi lze v dnešní době manipulovat. Právě proto je klíčovou dovedností pro každého člověka fungujícího v současném světě mediální gramotnost. V první části mojí práce jsem se zaměřila na analýzu 4 politických systémů, a to Francie, České republiky, Spojených států amerických a Ruské federace. Tyto systémy bylo třeba analyzovat proto, že jsem v následující části provedla případovou studii posledních prezidentských voleb v těchto daných zemích a pro pochopení průběhu těchto voleb je třeba první porozumět systému jakožto celku. Systém byl analyzovaný v pěti částech. Za prvé rozdělení moci ve státě, které instituce reprezentují jednotlivé složky moci, a to výkonnou, zákonodárnou a soudní. Dále bylo třeba dohloubky porozumět postavení prezidenta, jelikož volby, které se zkoumala, byly volby prezidentské. A následně už bylo třeba prozkoumat samotné volby, vliv médií na jejich průběh a také ohodnotit postavení prezidenta ve státě. To jsem provedla díky systému, který vytvořil Zaznev ve své práci Measuring Presidential Power, která byla publikována v roce 2014 v The Mediterranean Journal of Social Sciences. Tento systém zase vytvořil na základě práce Crowella, která byla publikována již dříve a specifikuje 10 kritérií moci prezidenta. Tyto body se v závěru sečtou do dvou score, buď to presidential score nebo parliamentary score, a ty se od sebe v závěru odečtou. Získáme výsledné číslo, již se nazývá IGF, Index of Form of Government, které vyjadřuje pozici prezidenta ve státě a jeho sílu. Maximální možným skórem je plus 10, minimálním je minus 10. Pohybujeme se skórem mezi plus 10 a plus 4, jedná se o systém prezidentský. Pohybujeme se skórem mezi plus 3 a minus 3, jedná se o systém smíšený nebo vyrovnaný, a je-li skórem menší než minus 4, jedná se o systém parlamentní. Druhá část mojí práce se zabývala už samotnou mediální gramotností a výzkumem úrovní mediální gramotností u českých středoškolských studentů. Průzkum proběhl mezi 160 respondenty na 4 školách. Naprostá většina respondentů byla buď to z gymnázia Olgy Havlové nebo z obchodní akademie Přerov. Dotazník obsahoval 38 otázek, z tohož byly otázky demografické, politické, doplňkové a hlavní část tvořil test mediální gramotnosti. Tento test mediální gramotnosti byl založen na otázkách z takzvaného NQ testu, což je test mediální gramotnosti vyvinutý pro jeden z jedna školách, projekt Člověka v tísni, a použitý se svolením ředitela programu pana Karla Strachoty. Otázky se rozdělila do několika typů podle toho, co přesně zkoumali, a dále jsem sledovala chybovost jednotlivých tříd v různých typech otázek. Tu můžete vidět v tabulce za mnou. Zde můžete vidět výsledky respondentů. Maximální možné skóre bylo 24 bodů, jelikož 3 z 21 otázek byly ohodnoceny 2 body, jelikož měly více správných odpovědí. Plný počet bodů nezískal nikdo. Nejvyšší získané skóre bylo 23 bodů, nejnižší bylo 6 bodů. Medián všech výsledků byl 15,5 bodů. Zde můžete vidět příklad jedné z otázek, které byly součástí testu. V této úloze měli respondenti poznat, o jaký typ sdělení se jedná. Přestože bylo sdělení článku na první pohled bizarní a při hlubším zkoumání bylo dokonce uvedeno, že je lživé, pouze 46% respondentů poznalo, že se jedná o satiru, a celých 38% dotazovaných si myslelo, že se jedná o seriózní zpravodajství. Na tomto slajdu můžete vidět druhou otázku z dotazníku, která tentokrát zkoumala, zde respondenti vědí, které média spadají do tzv. Médií veřejné služby. Pouze 50 ze 160 respondentů správně poznalo všechny tři. Překvapivé je, že řada respondentů mezi ně zařadila komerční televize, jako například FTV Prima či TV Nova. Co politické profilace týče, zaprvé byly dotazováni na jejich účast v prezidentských volbách v roce 2018.
Bohužel, vzhledem k povaze vzorku se naprostá většina respondentů účastnit dohovoru nemohla, jelikož v době konání nebylo plnoletá. Druhá klíčová otázka se týkala jejich vlastního zařazení na pravolevou osu. Na 50% všech respondentů uvedlo, že neví, kam by se na ose zařadili. To má dvě možná vysvětlení. Je možné, že studenti zkrátka pravolevé ose nerozumí, neví, co která částka představuje a tudíž se na ní nedovedou zařadit. Druhý možný vysvětlení by bylo to, že nové generaci stávající politické struktury a zařazení zkrátka už nevyhovují. Při své práci jsem vycházela z hypotézy, že nízká mediální gramotnost povede lidi k tomu, aby inklinovali k radikálním názorům. To proto, že ohledně kontroverzních témat existuje velká množství dezinformací a lidé, kteří mají velmi špatnou mediální gramotnost, se jimi snadno nechají ovlivnit. Proto jsem v dotazníku zvolila tři kontroverzní témata. Jí šlo o postoj Evropské unii, který měl ohodnotit na škále od 1 do 10, kdy 1 znamenala plně negativní a 10 znamenala plně pozitivní. Postoj účastníků k Evropské unii byl neutrální až mírně pozitivní. Druhým kontroverzním tématem byl postoj vůči uprchlíkům, který byl rovněž třeba ohodnotit na škále od 1 do 10, kdy 1 byl nejvíce negativní. Tentokrát byl vztah respondentů neutrální až negativní. Abych si ověřila svou hypotézu, že velké množství dezinformací u těchto kontroverzních témat je důvodem inklinace k radikálním postojům, vypočítala jsem korelaci mezi názory respondentů na oba postoje. Tato korelace vyšla na 0,38, což je statisticky signifikantní mírná korelace. Toto moji hypotézu se nepodporuje, ale také ji neodporuje. Následně jsem vypočítala korelaci výsledků testu s jednotlivými postoji. Zde můžete vidět korelaci s postoji už Evropské unii a zde s postoji můžu uprchlíků. Korelace byly respektive 0,31 a 0,27, což jsou korelace velmi nízké a asi signifikantní. Toto ukazuje, že mediální gramotnost je velmi pravděpodobně není jediným a nejspíš ani není hlavním faktorem inklinace k radikálním postojům, alespoň v těchto dvou případech. Co se návaznosti týče, jistě by bylo vhodné pokračovat ve zkoumání situace mezi studenty středních škol, a to tak, aby bylo možné porovnat, jak různé typy středních škol ovlivňují výsledky svých studentů. V případě studií replikovat mezi jinými skupinami obyvatel, například vysokoškoláky či pracujícími. Řešením by rovněž bylo také další práce s získanými daty, a to například zkoumání stavu mezi nejvyšším dosaženým vzděláním rodičů a výsledky jejich potomků. Důležitým krokem rovněž je dál šířit povědomí o významu mediální gramotnosti pro nás a pro naši politickou budoucnost. Samozřejmě zlepšení mediální gramotnosti populace se nestane tak samo od sebe a je třeba zapojit ji jako součást vzdělávání, což musí vést k dalším inovacím systému. To je ode mě vše a já vám děkuji za pozornost.